na jihu Moravy, kde se právě v Brně vedle silného deště přidává také silný vítr. No a na několika místech vás zdrží dopravní nehody. Kde všude jsou, pojďme se podívat. A začneme nehodou na Jičínsku, kde se u obce Ulibice srazil traktor s osobním autem. Tato dopravní nehoda se stala na silnici číslo 35. Na místě je policie, vy tam projíždějte velmi opatrně. Bouralo se i na Královéhradecku, a to u obce Všestary, je to silnice číslo 35. I tady raději přibrzdět. A míříme také na Uhersko Hradišťko, tam se boural na silnici číslo 50, a to u obce Podolí. Ke střetu traktoru a osobního auta došlo také na silnici číslo 27 u obce Vírov na Plzeňsku. A pokud jste v tuto chvíli v Děčíně nebo míříte do Děčína, tak doporučujeme se spíše vyhnout Teplické ulici. Tam se totiž srazila dvě osobní auta na silnici číslo 13. A pokud už tam jste nebo tam míříte, tak počítejte s tím, že se zdržíte. A ještě jednu nehodu. Tu poslední, na kterou vás upozorňujeme, ta se stala na Tachovsku u obce Chodský újezd na silnici číslo 198. Bourala tam dvě osobní auta. My ještě zamíříme do Prahy. Průjezd hlavním městem je už teď problémový. Teď tradičně koukáme na Nuselský most. Výjezd do centra je v tuto chvíli na stupni číslo 4. To znamená, že se zdržíte, postojíte 10 až 15 minut. Průjezd opačným směrem je bez komplikací. Teď už jsme ale v Legerově ulici. Tady postojíte také zhruba kolem 10 minut a stejná situace je také na muzeu. A míříme ještě na Juráskův most. Tady oba směry, směr na Anděl i směr na Smíchov, je průjezdní na stupni číslo 3, tedy zhruba 10-minutové zdržení. Tolik pohled na Prahu, tolik pohled na aktuální situaci ze silnic. My sledujeme a přihlásíme se vám opět za půl hodiny. Za chvíli už zprávy. Hezké ráno.